teď jeho kamarád, přítel, spolupracovník František Janov, aby jeho dopis byl teď stručný, ale hezký, tak to přečí a tím na svěci přivítal Janouha. Jo, tak dobře. On mi píše. Musím. Já jsem byl operovaný na šedý zákal, na dálku vidím špatně a na blízko vidím bez brýlí, proto si ty brýle musím zvedat. Což teda děkuju oční klinice Lexum, které tady dělám reklamu, protože mi to provedli tak bezvadně, že ty brýle na blízko nepotřebují. A ten mi tady píše. Omlouvám se, že se dnes nemohu zúčastnit křtu knihy Miroslava Sídla, Události totality, svoboda a demokracie. Ačkoliv kniha podrobně popisuje relativně krátké údobí našeho boje za svobodu, stručně a vymluvný přehled údobí od revoluce od roku 68, poskytuje dobrý rámec pro celou knihu. Léta jsou však důležitým klíčovým údobím, který předurčuje v mnohem vývoj dalších dvou desetiletí. Měl jsem bohužel možnost prohlédnout knihu pouze elektronicky, tak jsem mu poslal celý rukopis, nebo to, co mi poslal pan Rybníček už tištěný jako kniha. Ale i toto počítačové prolistování mě přesvědčilo, že jde o důležitou zajímavou knihu, kterou bych chtěl mít ve své příruční knihovně a kterou bych ve svých příručních knihovnách měli mít učitelé, studenti i politici. Přeji knize úspěšný start a hlavně úspěšný prodej. Křtím knihu na dálku a zdravím všechny přítomné. František Janouch.